je teoretičkou výtvarného umění a japanistkou. Nicméně ta se bohužel z důvodu nemoce nedostaví, avšak doufám, že si sformulujete otázky k jejímu příspěvku. Ty otázky se jí dostanou a my budeme doufat, že nám na ně odpoví. A to je všechno asi, co můžeme dělat. V tuhletu chvíli nicméně Vlastu Čihákovou Noširo jsme vyzvali, aby se také účastnila našeho kolokvia, jelikož je vlastně ředitelkou ceny kritiky za mladou malbu, což je poměrně zásadní instituce na poli současné malby. A rádi si proto poslechneme alespoň její pohled na to, co to ta současná malba je. Nyní předávám slovo Jolaně Korbičkové, která její příspěvek přečte. Jo, tak dobrý den. Tak já mám tady text od paní doktorky Vlasty Čihákové Noširo a tak asi začnu číst rovnou. Na pomezí figurace a abstrakce. K ceně kritiky za mladou malbu v Galerii kritiků. Vlasta Čihákové Noširo. Hranice mezi figurací a abstrakcí je v dnešní době dosti nezřetelná a ambivalentní. Umělce spojuje soustředěné hledání a zájem o osvobození až expresivní rukopis. Zobrazování reality je dáno křížením živého vnímání s představivostí a dále s odkazy informatiky, jež určují modus vyjadřování. Zastoupené znaky reality v obrazech můžeme chápat jako výsledek fragmentace vnímání světa, kde vizuální realita je tvořena fraktály, fragmenty vizuální reality, jež se významově rovnají celku a vyskytují se všude kolem nás. Jsou to i data, určená k informačnímu přenosu, jež dávají signály k tvorbě s otázkou po způsobu jejich vizuálního vyjádření. Vzniká tendence podřízenosti jednotlivých obrazů, větší významové série či cyklů a sílí zájem o překračování limitů malby za hranice dvourozměrné plochy v kombinaci s jinými materiály. Touha vykročit z dvourozměrného obrazu klasického rámu či formátu je navíc doplněna snahou o práci v kontextu konkrétního galerijního prostoru. Výsledky letošní 10. ceny kritiky za mladou malbu 2017 v Pražské galerii kritiků charakterizovala snaha o postižení opravdovosti či pravdy malířského výrazu, buď ironizováním konvence zobrazování především do jedinečného záznamu díla, či při vyprávěním příběhu určitého významu jako vizuální události. Obrazy laureáta Tomáše Predky nesly stopové prvky. Nesly stopové prvky jeho paměti a události z každodenního prostředí, zařazující fraktály jako atypické materiálové prvky do obrazové kompozice. Autor se tím zároveň vztahuje k aktivní paměti jako časové rovině flashbacku. Pracuje jako správce a řidič ve skladu, kde se podle něj každou chvíli něco poškodí nebo rozbije, takže střípky těchto materiálů řadí jako své zástupné znaky do kompozic obrazů nositelů zažitých událostí. Držitel druhé letošní ceny Roman Výborný pochází z Líhně právnické fakulty, ale malba ho natolik zaujala, že se jí věnuje ve všech možných rovinách koncepčních přesahů. Ruší její formální a materiální hranice a svými obrazy se pohybuje na pomozí trojrozměrné sochy či objektu, při hledání stále nových možností instalace. Zajímá ho způsob rušení obrazové konvence obrazu, charakterizované v naší konzumní společnosti masově produkovanou originalitou ve prospěch hledání jedinečné autenticity obrazu. Také Gabriela Kěthalová. Také Gabriela Kěthalová, letošní třetí cena, se snaží prostřednictvím obrazových motivů nalazených v kontextu informatiky odkrývat různé mechanismy mediální reality a reflektovat jejich věmy a myšlenkové konstrukty. Její abstraktní kompozice se vztahují k samotnému médiu malby a systému práce umělce, často s citacemi jiných známek umělců. Konečně Přemysl Procházka. Letošní cena Sympatie diváků vychází z praxe kutilství, informelu a obliby kresleného humoru.
Jeho dlouhodobým úsilím je hledání pravdivosti v malbě z pohledu na její materiál a fyzickou podstatu. Náměty obrazu zobrazuje s anekdotickou doslovností volby materiálu. Například betonový bazén maluje skutečným betonem. Dalšími materiály jsou třeba hlína, piliny, rozdrcená cihla, různé druhy materiálů, tmelů a podobně. Při produkci svých obrazů útočí na iluzivnost materie malby a snaží se bourat její nepravdy tím, že kromě tradičních barviv volí autentický materiál k doložení opravdovosti svého výrazu. Pokud jde o operativnost naší paměti v použití významových fraktálů, příklady tohoto typu najdeme i v malbě minulých let. Například Alice Nikitinová pracuje s vybranými znaky a emblémy, v nich často až na druhý pohled rozpoznáme věc nebo předmět ve spojení s určitou lidskou činností. Raněný prst ruky je znakem pro pohybovou či pracovní činnost. Zimní kabát je skrýší, skrývající ducha i tělesnost. Formálně strohá barevná kompozice jen podtrhuje detail v jeho významovém cyklu. Také Martin Lukáč, laureát loňské 9. ceny kritiky, pojímá své obrazové kompozice jako metaforu funkcí našeho mozku se snahou porozumět vizuálním informacím, jež jsou nám předávány zvenčí jako událost. Ovlivněn vždy všudy přítomnou obrazovostí vizuální kultury promítá do svých maleb výraz svých vnitřních pocitů a impulzů prostřednictvím expresivního malířského gesta. Někde zůstává zachováno i jeho původní východisko zobrazování figury, od nich se však odvrací pomocí dekonstrukce a analýzou vnějších form. Pokud vnímá způsob malby jako zobecněný fetiš nebo kliše, hledá nový způsob vyjádření, v něm se uchyluje ke spontánnímu malířskému gestu. Za podobný, i když klasičtější přístup, lze považovat malbu Tomáše Absolona. Druhá cena 2016. Jen se svých abstraktních kompozic dosahuje vyvážené formální harmonie precizně kontrolovaným výběrem fraktálů. Jeho premisou je vědomí, že v postprodukční době se mísí skutečné objekty se zástupnými znaky jako připomínka virtuálního hyperprostoru, nabízícího alternativy naší reality. Jako jeden z mála autorů se však neopírá o kontext sériové instalace a jeho obrazy zůstávají nezastupitelné i samostatně. Podobně Patricie Fixová ve svém obrazovém cyklu Rysy přezkoumává konvenční metodiku zobrazování portrétu na pomezí figurace a abstraktního vyjádření. Zajímá jí zachycení okamžiku, kdy skupina barevných skvrn začíná nabývat tvářnosti. A nepomalovaná tvář působí stále jako skupina skvrn. Fascinuje jí způsob, jakým se do portrétu dostává podoba. V momentě, kdy vidí její náznak, ukončí malbu v obraze a zanechá jen výpověď o estetických kontrastech plných a vymitých skvrn či rázných tahušticů. Modely jejich portrétů jsou vesměs přátelé z pražské výtvarné komunity, kde k odkrytí možných posunů k iluzivnosti používá i explicitních fotografií, jejichž rozvržení malbou naznačí v zápětí zase popře. V minulém roce vydal malíř Josef Achrar k výstavě svých maleb takzvaný manifest dataismu a informatické společnosti, inspirovaný kritikou internetové morálky německého teoretika Alexandra Pschery z Univerzity Heidelbergu a kritikou netransparentnosti toku dat Byung-Chul Hanema z Univerzity v Berlíně. Manifest se nachází z 13 oddílů, kde informace číslo 8 a 9 hovoří o potřebě zpřesnit vztah takzvaných nových médií a dataismu v umění, neboť jedno se nekryje s druhým. Cituji. Mnozí umělci touží pracovat s nejmodernějšími technologiemi a mluvit nejaktuálnějším jazykem. Domnívám se však, že smyslem umění není ohromovat diváka technickou vyspělostí lidstva. Při práci s novějšími médii je hra na formalismu velice tenká a výsledkem je pak jen pouhý úžas z technické zdokonalosti. Zároveň je ve společnosti cítit skoro hmatatelný hlad po datech,
který je ovšem uspokojován trvalým přístupem informací. Konec citace. Já k tomu mohu jen dodat, že i my pociťujeme potřebu tohoto odložení příkladně v zaměření ceny Jindřicha Chalupeckého od ceny kritiky za mladou malbu, neboť na rozdíl od důrazu kladeného na konceptuální využití nových médií, jež jsou předmětem okamžitého konzumu, malba představuje jistou nadčasovou databázi poznání a myšlenek, kterou Achrar hodnotí v manifestu jako poklad kultury, složený z takzvaných velkých ušlechtilých dat, jež se stávají předmětem dalších zkoumání a tvorby nových dat. Od roku 2015 Achrar vytváří záměrně deformované obrazy, jež svým poškozením, chybou a manipulací se dostávají do třetího rozměru, ale zůstávají malbou a daty. Jak uvádí v informaci číslo 10 svého manifestu, využívá tradiční malířské techniky, protože věří, že se v nich ukrývá nadčasový jazyk. Jim také vytváří dataistické vizuální klamy. Zpracováním kódem RGB 3D upozorňuje na specifika lidského zraku a na manipulovatelnost našeho vnímání, když se kvůli potřebě rychlosti chápání a orientace naučilo vidět svět skrze vidět svět ve zkratkách. Barva na plátně pro něj představuje cestu, jak dostat barvu do vzduchu barvením světla. K tomu se dostal skrze vnímání malířského plátna jako mřížky, když propouští barvu nebo světlo malými dírkami mezi uzlíky tkaniny a vytváří pixelový obraz. Fyzický rozklad jednoho pixelu na RGB při použití dřeva, plátna a barvy je pro tohoto malíře určujícím momentem pro další zkoumání obrazu, jeho možností a pravidel rozměrnosti. Achrarův přístup jsme konfrontovali v galerii kritiku ve výstavě Another Filed s japonským malířem Yohei Kinou, který používá jako podkladu obrazů vrstvenou tkaninu z kvalitního hedvábí či ručně vyráběného japonského papíru, poučen tradicí klasických japonských technik. Texturu plátna překrývá buď jiným materiálem, nebo plochu kolážuje a přemalovává akrylem. Nazývá ji podobně jako Achrar umělou krajinou. V jeho případě je kladen důraz na skladbu různorodých fraktálů jakožto vzorců dekorativních kompozic, jež rovněž přezkoumává užitím barev RGB. Do plochy obrazu, povýšené na reliefní útvar, zařazuje někde i japonské znakové písmo jako piktografické vyjádření významového pojmu použitého materiálu. V současné době probíhá v galerii kritiku i výstava 9 amerických malířů, jež upozorňuje na jiný možný přístup v malbě v kombinaci se studiem jiných společenských oborů, čímž osvětluje volbu samostatných zdrojů inspirace na základě vyjádření určitých sociálních problémů. Vystavující umělci jsou zároveň sociology, politology, teoretiky umění nebo literárně činnými osobnostmi, což se projevuje jejich větším příklonem k figuraci v intermediálním pojetí malby. Úvodu příklad dvou. Ashley Jenné má černoský původ a její subtilní černá perokresba s klíčovým motivem žen na bílém pozadí je projevem feminismu černých Američanek uvnitř společenství bílých. Michael Fisher-Killer je zase magistrem studia politologie a sociálních věd. V malbě se zaměřuje na konfrontaci populárních motivů a ikon se znaky zastupujícími určité společenské problémy. Jeho vizuální konfrontace vychází z tmavého pozadí obrazu, do něhož autor vnáší prvek světla a významového objasnění. Autor je zároveň kokurátorem celé výstavy, kterou nazval Transcendence, ve smyslu kreativního úniku umění z absurdity tohoto světa do nadčasové dimenze. Vzdává hold Franzi Kafkovi, jakožto klíčovému autorovi 20. století a myšlenkovému géniovi, jenž vyskyhl hloubku paradoxů v životě moderní společnosti a touhu umělců konfrontovat se s konkrétními problémy tak, aby dospěli k jejich nadčasovému vyjádření. Tento přístup k malbě však vyžaduje silnou interakci s divákem, tedy zájem o vznik a iniciaci obrazu. Všichni jsou k prohlídce srdečně zváni. Tak, děkuju.
Tak já děkuji za přečtení příspěvku a jestli tedy máte nějaké dotazy, tak budu velmi ráda za ně a budou sice zůstanou nyní nezodpovězeny, nicméně my se budeme snažit odpovědi dopravit na, k těm tazatelům. Takže máte-li někdo dotaz, prosím, máte nyní prostor. Že mě, to je možná spíš poznámka, že mě mrzí, že paní Čeháková Nošera zaplnila příspěvek jako prezentací a přeživejkávání slov umělců, kteří jsou spjatý s galerií kritiky nebo s výstavou ceny kritiky nebo výstavou ceny pro mladou malbu. Místo, aby prostě udělala to, co je jim úkolem, jako teoretičky vytyčila, jako co pro ní znamená současná malba, jaký má smysl, případně jaký proudy, jako může lze v ní najít, jako jaký dominantní proudy. A to bych očekávala, vlastně nic z toho jsme se v jejím příspěvku nedozvěděli, což mě mrzí. Děkuju, já se přidávám. Já myslím, že tohle částečně byla vlastně teorie argumentace kruhem, potvrzení si toho, co sám deklaruji svými argumenty, takže... Jestli se ještě někdo chce na něco zeptat. Tak to tedy necháme a budeme pokračovat v programu dále. Na řadě je Vladimír Houdek, jestli je tady. Jo, super. Tak dobrý den. Já budu mluvit velmi asi krátce, ale... snad se vejdu do těch 10 minut. Ten můj název přednášky je Uvnitř malby a já se omluvám, dneska není moc dobře. Tak vlastně jde o to, že se snažím tu malbu pojmout velmi konzervativně, ale přitom ne... nějak jako rigidně, nějak jako velmi staticky, ale chci, aby byla jako pružná a otevřená všem médiím. A vlastně mi přijde, že když se na to tak jako podívám, tak jako jeden z hlavních problémů, který mě vlastně neustále doprovází a co vidím na různých obrazech a různých výstavách, pokud budu mluvit opravdu jenom o malbě, je vlastně nějaká určitá jako nekvalita něčeho, co je vlastně doménou toho řemeslného, té formy, té malby. A já mám pocit, že ten hlavní problém je taky v tom, kdy najednou vlastně se stává z malby nějaká jako věc, kdy někteří umělci vlastně, a což bych nerad aplikoval a generalizoval na všechny, a někdy mám problém, že vlastně se ten obraz natírá a já si myslím, že je důležitý ten obraz jako malovat. A vlastně, když to ukážu třeba na nějakém případu, tak mám pocit, že i vlastně v Česku se to děje často a například, když se zamyslím a poukážu na nějaký problém, tak je třeba i ten, kdy najednou vlastně se malba používá jako určitý doplněk instalace, což si myslím, že je velká škoda, protože pokud je malba sama o sobě také nosná a pokud to opravdu není nějaká součást instalace, tak vlastně mi přijde, že je škoda z toho dělat jenom doplněk, což mám pocit, že je třeba například problém u Jiřího Davida a u jeho poslední práce, kterou bych zmínil, Apotéza pro Benátské bienále, tak věřím, že spoustu umělců nebo lidí to vidělo, a já jsem neviděl jsem to v Benátkách, a viděl jsem to v Praze. A tam mám pocit, že vlastně je ten moment toho, kdy ta malba je jenom doplněk vlastně té celé instalace, což mě mrzí, kdy najednou vlastně ten obraz je průměrný, až vlastně podprůměrně namalovaný. A vlastně to zhazuje potom celou věc, což si myslím, že je škoda, protože já teď vůbec nemluvím o tom obsahu, o tom intelektu a o té mentální stránce té věci,
té apotézy, ale mluvím čistě jenom o té malbě. A myslím si, že to může určitě fungovat, jako třeba na příkladu Martina Kiepernberga, který už je zesnulý umělec, nebo na případu žijícího umělce, jako třeba Thomas Cipp, kde opravdu ta malba je propojená s tou instalací, což si myslím, že je skvělá ukázka toho, jak vlastně tu malbu propojit s dnešními médii. A že nemusí to být jenom o obraze, ale že to může být i o nějaké celistvosti. A to si myslím, že je takový jako problém, který vydávám občas, na který bych chtěl tímto upozornit. A taky mám pocit, že spoustu umělců se vlastně odkazuje k nějaké jako intuici, k nějakému nevědomí, já sám se k tomu odkazuji, ale nejsem super jistý, jestli to není jenom nějaký jako moment toho, kdy vlastně se skrývá ten nedostatek toho obsahu, právě zase naopak toho intelektu vůči té formě, což si myslím, že taky něco, co brání tomu, aby ten obraz sám o sobě byl jako nosný. A vlastně je to něco, co intuice, vlastně se tím zamyslím, tak stejně je to nějaká jako zpětná racionalita toho, co už člověk jako zná, co má vizuálně naučený a něco, co vlastně stejně koherentně tam jako se propojí a dostane. Takže z té intuice se stává vlastně racionalita. A to je něco, co si myslím, že je dobrý si uvědomit při té malbě. A ještě jednu věc, co jsem chtěl zmínit, je určitá jako nevole k tomu přijímat vlastně, nebo ne, to ne, to není nevole, to se omlouvám, ale spíš, že vlastně ta inspirace, která je nám blízká v tom, kde žijeme a vlastně díky nějaké jako doméně toho internetu jsme schopni se inspirovat současným uměním, tak vlastně mám pocit, že je nebezpečný se inspirovat tak jako nezdravě, kde vlastně se něco použije a vlastně se to použije tak, jak to je a neunivuje se to. Což si myslím, že je škoda, protože já se taky inspiruju současným uměním i tím minulým, ale snažím se jako zdravě inspirovat a myslím si, že něco omalovat nebo něco jenom přijmout a převzít a aplikovat je vlastně špatně. Že je vždycky důležitý, kdy ta malba projde procesem vašeho vnitřního mentálního jako procesu, díky čemuž vlastně ten obraz se stává autonomním obrazem a může fungovat sám o sobě. Že to není jenom taková ta jako nezdravá inspirace. A což taky vydávám často a často mi to mrzí, že takhle jako funguje a je to něco, co si myslím, že je jenom o nějaké jako lenosti vlastně nad tím přemýšlet. Proto bych rád, kdyby vlastně ta malba byla pořád o tom zpochybňováním a o tom vlastně neustále se formovat v těch vlastních mentálních mapách, které potom jako převádíte do toho vlastního verbálního, formálního a obsahového vědomí té věci, toho obrazu. Takže to je tak všechno. Děkujeme za super improvizovaný příspěvek. Já jsem tě, Vladimíre, neuvedla, ale myslím, že to není potřeba, protože Vladimír Houdek je známý. Nedávno jste mohli vidět jeho výstavu v Polanské galerii. A zeptal bych se, kdo má dotaz. Nikdo? Tak bych se zeptala, jestli když jsi mluvil o té zdravé inspiraci, jestli tím myslíš vlastně originalitu, jakože si najdeš, že si ten malíř najde něco, co ho zajímá, ale přetaví to v něco vlastního, vlastně i v tom proudu, kde toho vidíme tolik, najde nějakou svoji niku, kde něco zkoumá, je to originalita? Já myslím, že jo, protože potom vlastně to projde tvýma rukama, ale hlavně to musí projít tvýma rukama, že to nesmí zůstat jenom u té nalezené inspirace, že vlastně to je to nebezpečí, který potom dělá z toho obrazu špatný obraz, což si myslím, že je jako častý problém, který vydávám na školách nebo
při nějakých výstavách. A nejenom u nás, i v zahraničí. Pozná se ještě dobrý obraz a špatný obraz? Není to někdy, že člověk tápe, že ty věci jsou určitým způsobem vágní, vlastně nějak dobré jsou, ale nevíš, nevíme? Určitě, já s tím souhlasím. Já si myslím, že tolik je jenom můj názor, který vlastně není striktní, že vlastně je pořád ohebný a pořád se dá jako formovat, což si myslím, že je dobrý, kdy najednou vlastně z něčeho, co si v předchozích chvílích myslím, že je špatně, tak vlastně postupem času můžu zjistit, že to je dobře, ale musíme tím přemýšlet, musíme to zaujmout. Pokud mě to nezaujme, tak vlastně nad tím nechci přemýšlet, ale tím vlastně nedokážu říct, jestli to je špatně nebo dobře. Je to jenom o té vizualitě, kterou máš vlastně svojí a která vlastně bude vždycky jiná než třeba tvoje. Někdo? Byl by si schopen ty kritéria, podle kterých se sám rozhoduješ, nějakým způsobem verbalizovat? Jako? Já si myslím, že to, pokud se budeme bavit jenom o té formě, myslíš například, nebo i... Na základě kterých kritérií se rozhoduje, že je to dobrý nebo špatný obraz, dobrý nebo špatný umělec? Jako? První, pokud teda se budeme bavit o malbě, když se máme bavit o malbě, tak je to určitě první, co mě ostaví, je forma. A potom se začnu zajímat o to, co vlastně je za tím, co je za tou formou, co je ten obsah. Takže pro mě je pořád podstatný to, jak je to namalovaný, to vlastně to řemeslo, ale ne, to zní tak jako, já nemám rád takovou tu partu těch stukistů, víš, takovou tu sektu, ale jako pořád mi jde o to, že to musí být dobrý obraz. A to znamená? No to znamená, to je abstraktní pojem, Marku, to bych ti musel ukázat na nějakém příkladu obrazu, který by tady fyzicky byl, jestli to je špatně nebo dobře, ale to je zase jenom můj výklad, jestli to je špatně nebo dobře. To mě zajímá vlastně tvůj výklad, jako, že prostě s mě to nejde jinak, jako ne? Já nevím, na jakým případ, já teď nevím, jak ti to osvětlit, jestli to je dobře namalovaná tah, nebo jestli to je, jako, to je tolik elementů, který se špatně definují bez nějakého obrazu. Nebo bez něčeho, na čem bychom to mohli demonstrovat. Já se jenom ptám, protože jestli vlastně o tom jde takhle mluvit, jestli to nelze tu formu vždycky vztahovat pouze k idejím, kterou má reprezentovat, a pokud jako reprezentuje vhodně ty zvolené ideje, tak se můžeme bavit, jestli prostě ten obraz má relevanci nebo nemá relevanci, ale že ta forma sama o sobě podle mě se nedá jako říct, že je dobrá nebo špatná. Záleží, jaká byla vytknutá dopředu idea. Asi se nedá říct, že některé soubory ideí jsou a priori špatný a jiný jsou a priori dobrý. To souhlasím, ale jak jsem říkal například na příkladu Jirky Davida, tak vlastně tam vidím tu špatnost té malby. A vlastně ta idea může být zajímavá, ale pro mě jako pro malíře, bohužel, pořád bude důležitý to, jak je to namalovaný. Já vím, že to je velmi konzervativní a v něčem tak jako zarytý, ale můj názor se vlastně na tom asi nezmění, že pro mě opravdu pořád podstatný to, jak je to vlastně formálně řešený. Samozřejmě, ale pořád zdůrazňuji, ten obsah je nedílnou součástí to. Jako dobrý obraz může být hrozně pitomý jako ve výsledku. Já obdivuju Pit Painting, já ho mám moc rád, mě se moc líbí. No ne, že mluvíš třeba o Jirkovi Davidovi, že já mám pocit, že on v lecčem smaluje záměrně špatně, že jo? To není, že by neuměl malovat, jako naopak znám umělce, který se snaží devalvovat schválně svou malbu, aby byla, asi s Markem souhlasím, že opravdu záleží na ideje, jakože na ty je to postavený. Určitě. Ne na tom řemesle, to řemesle má splňovat kritéria ideje a pak vlastně jako některé ideje prostě musí být udělané špatně. Jako z tvýho pohledu možná až neakceptovatelně, ale... Ale dobře, už se za to schovává, za to špatně, což si myslím, že potom, jako proč teda, no? No ne, proč? Protože to dává smysl té ideje, splňuje to kritéria té ideje. Jako špatně namalovaný obraz. Já nevím, obraz. Třeba, a taky, co je to asi jakoby za termín dobře nebo špatně namalovaný, jako je dobře Darger namalovaný, je to takový slavný umělec, skoro dětsky maloval. Já vím, to je art britový umělec. Jo,
No dobře, a tak jak na půl jo, na půl ne, jo, ale těch jako příkladů vlastně dost Kippenberger, jo, prostě těch, tak kde to není postavené na dobrý malbě, jakoby na té libí. Ale přitom je dobrá malba, ona nemusí být líbivá, jako já netvrdím, že je líbivá. Taky jakoby možná, to není vlastně vágní termín, už jenom dobře a špatně namalovaná malba. Vždycky konkrétně asi, že jo, zase se o tom bavit, to je velmi problematický obecně, bych řekl. Určitě, to já si myslím, že to nemá, pokud to nemá nějaký kritéria, tak to vždycky bude problematický, protože jsou nějaký veličiny, jsou názory, které vždycky se jako střetnou a to je těžko říct. Jako. Tak je umění namalovat příšerně něco, že jo? Jako udělat to, někdo to taky nedokáže udělat hrůzný věci, že jo? Prostě nějaký opravdu skoro, který tě odtahujou. Ale když už to děláš vědomně, tak to prostě, já nevím, tak to nemůže tak jako fungovat, jako když to uděláš jakož, nevím, špatně namalovaný obraz, je dobrý obraz, jako třeba ten bad painting, anebo se dál teď nechci chytnout Vládi Skrepla, ale tam vlastně ty obrazy jsou v něčem tak jako drsný, v něčem s proměnutím pitomí, nemyslím to pejorativně, myslím to fakt dobře, a vlastně není to líbivý, ale funguje to skvěle. Tak jako vlastně... No proto bych řekl, že má Marek pravdu v tom, že to postavený na té myšlence, ne? Na té ideji a tý se... Ale... Je adekvátní ta forma, jo, která může být i dost příšerná nebo diletantská. Dobře, ale pokud je ta myšlenka opravdu nosná, dobrá, a vlastně ten výsledek toho obrazu je špatný, tak, ale přitom ten výsledek by měl být dobrý a to je zase OK. No ale co to je, že jo, právě? No to je individualismus. To je prostě to, co cítím já a to cítíš ty, každý to bude cítit jinak. Jako, já tady nemluvím za celou malbu, já nemluvím za umění, já mluvím za sebe. To jo, a tak diskutujeme normálně, že? Určitě, já se snažím odpovídat. Já bych si skoro myslel, protože je to dost taky na vodě, že jo, že je to, se to skutečně asi od toho obsahu, že se to nějakým způsobem teda je možný to odvodit. Já si možná zeptám teda, jestli to nejde jako nazvat něco, co Roland Barthes prostě nazýval ve fotografii punktum, něco prostě osobního relativně, co tam jako nemůžu nějak racionálně zdůvodnit, pro co jako ta fotka je nějak významná. Není to faktum, ale je to prostě jako nevyjádřitelný. Jako mohli bychom to dát do nějaký takovýhle kategorie, prostě subjektivní, relativně jakože asi je umění udělat špatný obraz. Nebo udělat obraz tak, aby byl dobře špatně namalovaný. Já nevím, jak to mám říct. Ne, já právě mám trochu problémy s tím, udělat záměrně špatný obraz, protože z toho... Vlastně... Vždycky je dobrý. Co jo? Nějaký dotaz? Jak se možná Vladimír zeptal, jestli jsi vlastně uzavřel ten názor do takového monolitu, ta tvoje práce vykazuje podobné prvky nebo příznaky, a jestli ti třeba nechybí v tom českém kontextu nějaký komparativní výstavy, ve kterých by se vůbec tato hodnota, o které ty mluvíš, dala identifikovat nějaký přehlídce, která, jak by se vlastně měla jmenovat. V nultých letech prostě tady výstavy tohoto typu byly, ale mám dojem, že se dneska nedějou z toho důvodu, že se vlastně špatně ty věci dávají vedle sebe. Jako myslíš, promiň, myslíš formálně? Dovedeš si představit teda výstavu na téma dobrá malba? No, když to nazveš takhle, tak asi ne. Jako záleží, co by si s tím sledoval, jestli by si sledoval figurativní malbu nebo geometrickou, abstraktní, já nevím. Je otázka, jestli tyhle přehlídky jsou důležitý. Já si myslím, že ano, ale záleží, jak to uchopíš, do jaké míry vlastně to bude mít nějaký jako intelektuální jako základ, který by byl zajímavý pro tu výstavu. A kdyby jsi měl formovat nějakou kolektivní výstavu, na který by bylo gro tvoje dílo nebo součást té přehlídky tady u nás, tak jak by se to pojmenovalo? Prosím, pardon? Jak by se pojmenovala výstava, ve který by třeba figurovala tvoje práce a odpovídal by o tom vlastně, k čemu se tady teďka vymezil? Jako jmenovala? No, tematicky. Jo, to Petře, nevím, to jsem zaskočil do otázku. Pohodě, nad tím jsem nepřemýšlel,
A určitě bych nedělal výstavu a sám sebe bych tam zařadil, takže to by asi taky nerad dělal. Jako. Milan Salák s tím neměl nikdy problém. Tak děkuju. Ještě někdo má dotaz na Vladimíra? Já bych jenom, mě překvapilo, jak se soustředuješ na tu formální stránku, což jsi řekl vlastně, že prvotní pro tebe je podívat se na to, jak to je namalovaný. A mě to trošku jako děsí, když teda, já nevím, jestli jsi byl někdy třeba v komisi na školách, když tam studenti předvádějí svoje práce. Ano, byl. Tak jako jak teda, to znamená, že si k těm věcem vztahuješ v první řadě, že pro tebe, že se na to díváš čistě na formálně a řekneš si, tohle se mi líbí, to je jako dobře namalovaný a to je natřený. Jo? A přehlížíš ten kontext, vlastně ten obsah, proč to tak je udělaný a k tomu teda se můžeš dostat, protože to je přece spojený, to je, ta prvotní věc je, co tím ten dotyčnej chtěl vyjádřit a jakými prostředky to vyjadřuje, jestli to natře, anebo jestli to je promal, já nerozumím tomu, jako co je, mně to přijde trošku jako v té přednášce Čihákové Nošero, kde několikrát zmínila hledání pravdivého malířského výrazu, nebo něco takového, to já vůbec tomu nerozumím, co to je. To já taky nevím, co to je, ale mně to přijde, že jako z tvých slov, že v podstatě toto hledáš, nebo mě by zajímalo, jak by měl vypadat ten Davidův obraz, aby teda byl dobře, aby byl dobrý, aby to fungovalo. Jsi říkal, že to nefunguje na tom bienále, že ten obraz je špatně namalovaný. Jak by měl být namalovaný, aby fungoval teda v tom? To nevím, to by asi musel udělat jiný umělec, co by to mohl, jako by to mohl nějak ale zhodnotit. Víš, ale jako tam jde o to, že teď o čem mluvíš, je strašně vytržený z kontextu, protože pokud jsem tu možnost na těch komisích měl, tak vlastně s těma studentama jako funguješ jinak. Mluvíš s nima jinak, jako jednáš s nima jinak a snažíš se je pochopit. Ale já tady mluvím o té nepřítomnosti toho autora při výstavách. Jako já nemám tu možnost. No to je jedno, tak si jak byl, jako jedno? Byl jsi na výstavě výstava jako, Davida. Jako s tím studentem jako jednáš, s tím studentem jako se snažíš bavit a snažíš se na to přijít. Jako. To je úplně jedno, tak David, aby se taky pak ex post mohl zeptat, proč to namaloval, jak to namaloval a změnil by si názor, že to teda je dobře namalovaný? No by to asi tak úplně nezajímalo. Prosím? Že by mě to tak úplně nezajímalo ve výsledku. Ještě dotaz? Jiřího Davida tu nemáme, aby obhájil apoteózu, tak asi poděkuju Vladimírovi. Já děkuju. A zeptal bych se, jestli je tu Šárka Koudelová. Pardon, tak já nebudu dlouho zdržovat, protože na řadě je Šárka Koudelová, která taky diplomovala u Vladimíra Skrepla, ale radši ať mluví ona. Tak děkuji. Já jsem svůj příspěvek nazvala V-shape form s podtitulem Kde bych mohla vystavím malbu na své sítnici s podrobnostmi o jejím vzniku. Název mého příspěvku o stávajícím žádoucím stavu současné malby volně přejímá anglický idiom in any way, shape or form, který můžeme jednoduše přeložit jako jakýmkoliv způsobem nebo rozebrat na jednotlivá slova, která už v souvislosti s malbou znějí povědomě, tedy způsob nebo cesta, tvar a forma. Oba výklady celkem přesně definují stanovisko, při kterém je jakýmkoliv možným způsobem dojít k malířskému zobrazení a zároveň jeho morfologické i vnitřní podoby. Malba není rozmazávání barvy štětcem po podkladu, malba je způsob uvažování, tedy vnímání a přetavování reality přímo navázaný na obrazové pole. Když řeknete umělec, i malé dítě si představí malíře. Bude to tak i za 50, 20 nebo 10 let. Malířství má díky své nejstarší definici, divácké přístupnosti i komoditní povaze výhodnou, ale zároveň i degradující pozici. Je proto nutná neustálá aktualizace. Aby se technické prostředky malby nestaly archaismem, chráněným pouze sběrateli, kteří investovali, nebo vysvětlujícím doplňkem na konceptuálních výstavách, je nutné, aby sami autoři akceptovali celou šíři myšlenkového i mediálního podhoubí současné vizuality.
Tak teď následuje pár takových manifestačních vyjádření. Malba není oddělená disciplína, je součástí každodenního vizuálního smogu. Malíř je autista fixovaný na vlastní práci a zároveň chorobně podrobně vnímající každou událost a změnu. Malíř je unikátní informační a vizuální průtok konglomerátu reality a podvědomí, proto je autorství svaté a stále připraveno ke zneužití. Neexistuje figurativní, abstraktní nebo objektová malba. Existuje jen vytváření obrazů. Neexistuje něco jako digitální zkušenost. Virtuální svět se stal přímou součástí a není tedy zážitkem, který jsme poučeni nechali za sebou. K použití štětce a barvy musí být důvod. Obraz je propojením utopistické touhy po změně světa s materiální stálostí předurčené ke komoditnímu zhodnocení. Formalismus není vytvořen náhodou, musí k němu vést konkrétní okolnosti. Malířská forma je vizualizací konceptuálního myšlení. Tápání a hledající formální neaktuálnost jsou hodnotnější než neustálé přetavování osvědčených forem bez přidané hodnoty. Konsenzus o automatické hodnotě zkratky, mačistického gesta a metráže je minulým dogmatem malířskosti. Divák není jen pasivní pozorovatel obrazu. Nespoléhat na airbag mezi divákem a obrazem, zavěšeným na anonymní zeď. Neustálé testování stane existuje dosud neviděné obrazové pole a neviděné vidění. Čas neexistuje, pravěká hlinka a virtuální realita jsou tu současně připraveny k použití. Děkujeme Šárce. Má někdo dotaz? Já o tobě jsem si přečetla, že se zabýváš taky mineralogií. Zvědá vidět, že příroda je pro tebe asi důležitá. Ale chtěla jsem se zeptat možná úplně technicky, co přesně se odehrává v tom videu? Tak to je vlastně taková naprosto jako jednoduchá vizualizace, možná pouze dívání se. A vlastně zároveň při tom videu je pro mě nějakým způsobem pořád důležitý, že je to pro mě stejně pořád obraz. Takže je tam jednak nějaká estetizace nějakého obyčejného procesu, jako je právě to dívání se. A zároveň vlastně mě zajímají ty, nebo často i v obrazech používám různé jako linky k vyjádření nějakého vztahu nebo směru. Takže vlastně tam v tom videu jsou zvýrazněný ty linie toho pohledu. Takže nešla si po provázcích okem, vymezila si vlastně to pole pohledu. Děkuju. Kdo má dotaz? Tak jestli nikdo, tak asi budeme muset jít do přestávky, ale byly tu zajímavé manifestační výroky. Tak třeba si vzpomenete, Šárka snad hned neodejde, tak se jí můžeme zeptat potom. A teď bude přestávka. Uvodím.